Já jsem viděl třeba 3, jak se odrazil. Ale si hraj dál. Šéfe, jestli jsem dostal, tak jsem to necítil, sorry. No, tak jak myslíš, no? No, oni vám běží tam moc záde. Mám. Ne, že byste mě prozrazovali. Štěpáne, vědí o tobě? Pokud chceš jakýkoliv vybavení na Airsoft za ty nejlepší ceny, běž na Action Shop a použij slovový kód HOLKY10. Jednoho mám vlevo! Jeden barák minus vlevo. Levá minus! Na místě! Prosím tě, můžeš mi koukat tam doleva, já přeběhnu před tebe za budovu. Doleva? Jo, tam jakoby na tvoji 11. hodinu tam. Na kraj mapy. Máš tam vision? Jo. Jo? Tak to po mě pálí teď, ale... OK, tak já počkám. Aha. Za to já nemůžu. Flesy, seš tu někde? Bych se potřeboval dostat za tu budovu přede mnou. Dostanu se tam, nevíš? Smouknul jsem ti, věž!
Kámo, co to je za vadnou dýmovnici, kur... Však to je dýmovnice z Temu. Dedrix, běžím kostel. Běžím věž. Jako tam už mají spawny, no. Máme vůbec ještě kam pušnout? Tady máš místo pro youtubery, ten bude hodně kontentu. Jo, hele. Tak když se podíváš, Jeden přebíhá doprava. Dostal. co dělá content, Růžo. Dedrix! Tak počkej, já jdu k tobě. Já ti dám klidně. No? Můžu? Pojď. Pojď. Dostal přede mnou! Jo. Ty vole. Koho máš? Nice. Ten barák, na tom bokínku. Já bych ho zkusil týknout, ale nevím, Levá minus! Ten vlevo, jak se na něj koukal, je minus. Já půjdu tady doleva ještě. Pravá minus! Ten střed minus, 2 minus střed, můžeš jít dopředu. Ta pravá minus! Dostal.